Právě máš jí učit, aby hlásila, aby to nervala a aby to hlásila. To nebude, Honzo. Jsem se bavil s Honzou o tom. To byla Daisy, no. Já to natáčím, víš, tak se můžeš usmívat klidně 3 dny. Já tě čekal na foťák. To už jsem vyfotila. Ale já to ještě sfotím, ne? Čekej, Sašo, ještě. To vždycky, hele, jak má... No. Zub. A zřejmě ustřelený. Tadyhle dostal ránu. Tadyhle vyšla. A asi 5 jich dostal. Jenom ta je šikovná, Vemolský. Jenom ta je šikovná, Vemolský. Vemosičáka. Nekočkovský. Ta je šikovná holka. Ta je šikovná. Hele. Ona vrčí na Nikolu. No. Od nás, si. Ona vrčí na všechny. Vždyť je to její, no. Není, to je dohromady nás všech. A Sašenkovi se líbí, šikovnej Saša, výborně. Jo, musím to, já si nechám maso.